dále, čau. Já tady tam dalšího unboxingu, jo. Samý unboxingy, ty vole. Unboxing King. Mám teda konkrétně video mic od Rode, jo. I tohle to je Rode, jo. Já se strašně vyžívám v mikrofonech od Rode. Je to shotgun mikrofon, žere to baterky a je to na kameru. Tady jsem říkal strašný hovna, prostě ten čudlík, který je nad tím tlačítkem on, udělá to, že když to je nastavený, tak že to nenahrává spodních 80 Hz, což je většinou vítra tyhle ty nemalebný zvuky, takže to prostě usekne a nenahrává to. Takže to prostě víc nice. Jakože. Já nevím, popsat prostě. Ale vím, že je to šikovný a že to je kráva velká jak hovado. Ano, to je normálně mikrofon, který je dlouhej, odsaď až podsaď. Prdele, už se zničím ještě předtím, než ho vybalím. Kámo, to je macek. Jsem čekal nějakýho malýho prdělu. A čekujte. Kámo. Ale jo, jakože. Celá. Macatej. Tak snad ho nějak odevřu. Jdem se teda na to podívat. Jak se do toho leze. Protože mám tady úplně nic retardovaný. Vymyšlené. Takhle to teda vypadá, tohle zahodím. Rikot, což je takový to odhlučnění, tohleto. Jo, a že ta baterka vydrží asi 100 hodin. Že do to 9 voltovky. Manuál pro G, velký jak debílek. Pak nějaký dobrůdky na večer. Je to strašně měkoučký, jestli se mi to podaří sundat, tak to zkusím. No, jde to teda sundat hodně lehce. Úplně. A jsem brl. A takhle to vypadá. Prostě tyč. Jakože jo, zadnám to zpátky. Ale prostě vypadá to. Prostě takhle to balancuje. A je to ještě na jacka, takže se to píchne normálně do každého zařízení, co má jack. Takže prostě. Je to prostě jack. Tak jo, já to teda zkusím nějak nastavit, abyste viděli, jak to bude vypadat. A jdeme na to. Poté, co jsem zjistil, že v balení nebyla ani jedna baterka, tak jsem musel jeden den počkat, než se jakože koupí nová. A udělám tady nějaký ten testíček, teďka konkrétně mluvím do Rode NT USB. A teďka mluvím do tohle novýho Roda Videomic Recode. Very funny, já vím. No a nic, doufám, že tohleto video nějak bylo konstruktivní a snad jsem nějak objasnil, že jsem, že prostě mám rád unboxingy a prostě mám rád vybavení na všechno. Takže jo, další unboxing už asi nebude, protože Kleingeld nejsou prostě manísky, no a tak, užijte si Vánoce, debílci, a já se s vámi uvidím, až budu mít chuť na další edit. Tak, čus.